Fossa cubitalis ohraničuje. Proximálně začátek úponové šlachy musculus biceps brachii. Laterálně musculus brachioradialis. Mediálně musculus pronator teres. A dno fossa cubitalis tvoří musculus brachialis. Fossa cubitalis je navíc překryta povrchovou fascia brachii. Na fascia brachii v oblasti fossa cubitalis nalezneme významné povrchové žíly horní končetiny. A to vena cefalika, vena basilika a jejich spojku vena mediana cubiti. V hloubce pod fascia brachii probíhá arteria brachialis, která se ve fossa cubitalis dělí na své konečné větve. Arteria radialis a arteria ulnaris. Všechny zmíněné tepny doprovázejí zdvojené žíly. Z nervových struktur ve fossa cubitalis nalezneme nervus medianus a nervus radialis, který se ve fossa cubitalis dělí na ramus superficialis a ramus profundus. Nervus medianus opouští fossu cubitalis skrz canalis pronatorius. Označujeme tak štěrbinu mezi caput humerale et ulnare musculi pronatoris teretis, která pokračuje mezi caput humero ulnare et radiale musculi flexoris digitorum superficialis. Nyní si oddemonstrujeme fossu cubitalis a canalis pronatorius na preparátu. Rozsah záběru kamery je na schématu vyznačen červenou plochou. Fossu cubitalis ohraničuje. Proximálně začátek úponové šlachy musculus biceps brachii. Laterálně musculus brachioradialis. Mediálně musculus pronator teres. A dno fossa cubitalis tvoří musculus brachialis. Na povrchové fascia brachii, která je preparačně odstraněna, probíhají ve fossa cubitalis významné povrchové žíly horní končetiny. A to vena cefalika a vena basilika. Ve fossa cubitalis jsou propojeny pomocí vena mediana cubiti. V hloubi pod fascia brachii pak probíhá arteria brachialis, která se ve fossa cubitalis dělí na arteria radialis a arteria ulnaris. Všechny jmenované tepny jsou provázeny zdvojenými žilami. Z nervových struktur nalezneme ve fossa cubitalis
nervus medianus, a nervus radialis, který se ve fossa cubitalis dělí na ramus superficialis a ramus profundus. Nervus medianus opouští fossa cubitalis skrz canalis pronatorius. Jde o štěrbinu mezi caput humerale a caput ulnare musculi pronatoris teretis, která dále pokračuje mezi caput humero ulnare a caput radiale musculi flexoris digitorum superficialis.